Dobrý den, dámy a pánové. Mám tady jednu hru, která se jmenuje Stardew Valley. Takže my si ji jdeme zahrát. Bude se mi to sekat, tam mám docela starý notebook. Shut the fuck. Teď spí? Jak to mám hodit? To hrudě, kdyby o to tady bouchlo do pindi. Bra. Babi? Docela se to seká. Babi? Půl míle. 2,5 míle. Tati? No, tak to jsme vymysleli. Myslíš jako, že no, že já jsem se ptal babičky a no, ona mi to koupila. Že? Že babička mi to koupila, už to nemusíš to kupovat. Jo, že už to máš, jo? Tak jo, tak zatím, jo? Ano, papa. Ahoj. Pa. Lidi, to mi volá nebo táta, jo? No, takže. Asi jsem dal na tabletík. Cože? Je tam nějaký dědeček, který se jmenuje Láby a je tady volka, která vypadá jako Allen v Minecraftu, protože je to nejlepší. Vykopu si zároveň, protože je to nejlepší, protože říkám dědeček.
neviděla hovor? To klidně můžeš vzít, když maminka volá. Pojď mi to. Já si ji Já jsem farmer nějaký. Dětku, maminka, ty dětku. To je dědek Luis. Jmenuje se Luis. Vidím. I am Luis Magor. Magor? Major. Tak jsem myslela, že to je Magor. To jsem se taky smál. Ale lidi, asi to jdeme hrát. To zase tam blbě na To videu. je to, co bylo tam? Aha. Akorát jdu od začátku. Lidi, já jdu od začátku, na Xbox to má rozehran, tady Co to to nemám maminka uložený chtěla? data. Já to je rozčíst. Dole je to nejširší a pak to jde do špičky. Jednička je až nahoře. Ne, dovítka bude až dole. Úplně dole. To je poslední. Prej, že nejlepší Na je ní to přijde hrát. tady ta osmička až sedmička. Tak. A mezi ně přijde osmička. Tohle. Ne, sem. Mezi devítku a sedmičku. Ještě. Tak. Teď je to správně. A jedničku jde nahoru a máš to hotový. Je ráno, lidi, je ráno. Kubíku, rozběž to. Lidi, je ráno, konečně je ráno. Shut the hell, proč je černá obrazovka. Musíme se jí zeptat, což to bylo důležitý. Moninky, ty. Zeptáme se, jo? O, Seven. Lidi, co se děje? Už co to sejbuje? Euphoria. Run. Let's check. Ten míček hodit takhle dolů. Ale tam, kde je ta osmička. Ale to je to. Natočit si to, který je tady. No. To je sedmička, to je tady. Tady je jednička. Tady, ano. No, musíš se vždycky trefit tím stejným. Úplně se furt nehrává, lidi. Jinak je to fakt háj. No, Úplně se furt nahrává stejný video. já to nevidím. Lidi, omlouvat se, to jsem si říkal sám pro sebe, jo? Ježišmarja. Tak to byla šestka. Tak co si... Jak z toho mám vědět, jo? Musíš trefit. Babi, koukej, to je fakt hezká hra. Je moc hezká. Hezky barevná. Co se děješ? Lidi, tady tohle je fakt dobrá hra. Hrají na Xboxu většinou. To nemám doma počítač, já jsem u babičky. Ukázat. Takže mám to všechno. Naschledanou lidi, jestli chcete další díl, dejte aspoň 20 lajků. A dejte prosím i odběr. Dejte teda odběr a like. Odběr samozřejmě se zvonečkem. Já bych vám tady ukázal srdčko, ale nevím, jestli jak se přepíná rohaj kamera na to.
je na můj obličej. A já nechci jako odhalení třeba až od milionu. Já budu mít odhalení normálně zdarma. Já furt nebudu žádnou masku. Takže zatím naslanou lidi.